Tak bych si dovolil pozvat naše vážené diváky na překrásnou hru, která je komorní, ale zároveň veliká. A taky bych si dovolil pozvat diváky na, doufám, znamenité výkony, protože v tom hrají skvělí herci a je to asi pro ně velice náročné. Jak zkoušení, tak to téma je krásné, ale chvilinkama je to taky velice těžké, emotivně, takže věřím, že to může být poměrně výjimečný zážitek. Jestli nechcete trávit život nesmyslnými televizními seriály, tak vemte své dámy, pánové, a udělejte jim překrásný večer tím, že spolu navštívíte divadlo a pak už je to na vás, jak ten večer prožijete společně.